Tohle je další díl podcastu První pohyb. Tentokrát se nacházíme před divadlem Husa na Provázku, kde právě skončilo představení Moby Dick neboli Velryba. Viděli jsme ho tentokrát všichni tři, čili já, Vicky Pavlíčková i Laura Genčurová, které jsou tady se mnou. Vicky točí pro Teatrocen audiopořady a Lauru už mají posluchači podcastu možnost znát, protože už jeden rozhovor dávala, je to recenzentka a divadelní kritička. Tohle bude teda takový jako trojrozhovor a já bych se zeptala jako obvykle nejprve teda Vicky, jestli to představení můžeš nějak zhrnout, vytvořit takovou malou anotaci, co to bylo, o čem to bylo. Bylo to představení Moby Dick v inscenaci souboru z Německa, který byl vlastně jenom tříčlený, s tím, že vlastně jeden pán se staral spíše o instrumenty a o nějakou více faktografickou úmluvu k tomu a písničky a vlastně bylo to hráno dvěma herci. Příběh drží se hodně klasicky textu, ale inscenováno je to velmi novátorsky za pomocí strašně hodně efektů, ať už světelných, pomocí nafukovacích loutek, kulis. Můžu se zeptat třeba tebe, Lauro, co bylo vlastně tématem toho představení? Tak hlavnou témou byla velryba Moby Dick, alebo celkovo aj ten podmorský svět. A ten podmorský svět byl často zobrazovaný tými lůdkami alebo aj světelnými efektmi a zároveň byl aj nějaký podklad zvukový. Jsou nějaké obrazy, konkrétní scény, konkrétní motivy, obrazy, které vám fakt utkvěly v hlavě, které si z toho odnášíte? Asi to bude scéna, která se vlastně částečně odehrávala v takovém malém akvárku s lůdkami lodiček, kde Olof Velryb, který pro mě osobně hodně znamenal to, jak celkově tenhle sport byl strašně marný, protože přestože vidíme, že pozabíjí spoustu velryb, tak na konci řeknou, že žádnou neulovili. Ale my vidíme jenom, jak se voda zbarvuje od krve. Pro mě byla asi nejintenzivnější poslední scéna. Tam mě asi nejvíc utkvěla v mysli, lebo sa ta velká velryba Moby Dick nafukovala a vlastně jsme mohli vidět, jaké je to zvíra velké a ako zabrala celou scénu. A ako sa iba tí herci na ňu pozerali a až miestem ju tak obdivovali. A myslím, že aj u divákov to mohlo zanechať nejaký dojem, že aké sú tie zvieratá vzácne a že vlastne akým spôsobom my ich lovíme a berieme im život. Teď bych se chtěla ještě trošku zastavit u toho, jak říkala Vicky, že tam vlastně jsou jenom dva herci, kteří zastupují funkci i techniku a průběžně tu scénu přestavují. Je to vlastně velký výkon i fyzický. A zároveň máme takovou zvláštní příležitost jakoby sledovat přímo na scéně probíhat tu divadelní magii, tu výměnu scény, výměnu kostýmů, zprovozňování různých technických nástrojů v té hře. Jak tohle třeba na vás působilo? Jak to fungovalo? Pro mě to fungovalo velmi dobře a vlastně ma to aj strhávalo z nějakej divadelnej ilúzie. Medzi tými scénami som akoby mala čas si aj reflektovať, že čo som predtým videla, lebo aj často bola silno zastúpená aj tá slovná stránka, bo jazyková. A zároveň ma fascinovalo, akú výdrž museli mať tí herci. S tímho naprosto souhlasím, ja bych tomu asi jen doplnila, že celkově za mě vlastně tahle výměna scén, která probíhá před divákem, a je nám vlastně odkryta, tak mi hodně připomínala práci na té lodi. I tím, že se tam hodně pracuje vlastně s navijáky, s háky, které se spouštějí nahoru a dolů, takže můžou připomínat kotvu. Takže si myslím, že celkově vlastně i tahle část toho představení nese nějaký motiv. Pro mě to bylo strašně zajímavé sledovat odhalené to divadelní kouzlo a jak se ta scéna rodí, jak vzniká přímo před mým očima. Nicméně ráda bych se zastavila ještě u té hudby, kterou jste obě zmiňovali a která mě taky připadala velmi pozoruhodná. Jak to hodnotíte vy dvě a jestli by ta hudba třeba fungovala i možná samostatně, i mimo tu inscenaci? Já si myslím, že ta hudba by rozhodně fungovala i mimo tuto inscenaci, když si odmyslíme to, že tam máme nějaké jako kdyby klasickou hudbu, písničky, hraní na kytaru, tak vlastně celkově všechny nástroje se využívají způsobem, kterým jsem se nedokázala představit, že se můžou využívat. A to je třeba, když úplně na začátku celé inscenace ten hudebník klepe na kytaru. Nehraje na struny, ale klepe na její tělo. Zároveň je zde spoustu nezvyklých nástrojů, které mají připomínat vlastně zvuky moře, zvuky těch velryb. A přišlo mi velice zajímavé, že vlastně měli jeden nástroj, který vypadal, že byl vyrobený pro tuto inscenaci a na kterém vlastně přímo popisovali, jak funguje hlas velryb. Snad bych tomu jenom dodala, že vlastně ten instrument, o kterém mluví Vicky,
ve mně právě evokoval obraz toho, jak ten celý svět se promítá do nitra té velryby, protože ten hudebník, který na něho hrál, vysvětloval, že vlastně skrze ten zvukový aparát si ta velryba vytváří 3D obraz podvodního světa, ve kterém se pohybuje. Čili jsem pochopila, že celý ten svět se odehrává uvnitř ní a to bylo fascinující. Nicméně teď bych se chtěla zeptat ještě v rámci nějakého divadelního kontextu, to využití takhle specifické hudby, která by mohla figurovat i samostatně jako nějaký koncert, je to něco, co se třeba objevuje častěji v současném divadle, anebo je to úplně výjimečný postup? Podle mě se to už častěji vyskytuje a tiež jsem podvědomě aj porovnávala tuto inscenaci s inscenací od platformy Terén, která se volá Za bílou velrybu. A aj v této inscenaci od Terénu oni využívají zvuky velryb alebo aj na různé hudobné nástroje. Takže si nemyslím, že to bylo nějaké novatorské využiť hudbu, ale prevedenie, akým to spravili, bolo určite veľmi zaujímavé a nič podobné som nevidela. Vzhledem k tomu, že to představení mělo být určené i dětem, nebo respektive ne dětem, ale dospívajícím, abych to řekla přesněji, v čem si myslíte, jestli se to podařilo dosáhnout, aby to představení bylo zajímavé, v čem si myslíte, že to spočívá, v čem to tak dobře fungovalo? Myslím si, že vlastně ten text, který je využit, ten text původní, čímž vlastně tahle klasika je přiblížena dětem nebo dospívajícím, ale zároveň vlastně celkově to, jak je inscenace zpracovaná, nám nabízí spoustu vizuálních podnětů. A nejedná se jenom o herecké výkony, ale celkově vlastně o samotné rekvizity, kterých je v představení neuvěřitelně mnoho, a o rekvizity různého druhu, ať už jde o věci, které připomínají spíše vědecký projekt, jako třeba přelívání vody z jedné kádiny do druhé, nebo obrovské nafukovací loutky, světelnou show pomocí házejících balónků. Myslím si, že tohle představení udrží pozornost i dětí, které třeba nejsou zvyklé chodit do divadla právě díky množství podnětů, které nám nabízí. Ano, přesně, že je tam strašně veľa vizuálních mnemů a někdy je možná i těžké všetky zachytit, ale právě to akoby udržává pozornost, že stále je na čo se pozerať. Měli jste třeba nějaké očekávání, jaké to představení bude, když jste na to šli? A pokud ano, jak se to proměnilo? Já jsem mala iba také očekávání, že se těším na tuto inscenaci, protože je zo zahraničí a mě zaujíma celkovo německé divadlo. A určitě mě v ničem nesklamalo toto představení a právě naopak se mi velmi páčilo. Já jsem asi vůbec žádné očekávání neměla, trochu jsem asi tady šla na tvoje doporučení, Káti. A splnil to nad moje očekávání a myslím si, že to udělalo více inscenací na divadelním světě Brno. Zatím jsem nebyla ani jednou zklamaná. Já jsem taky nebyla zklamaná, no rozhodně ne tady z tohohle představení. Ještě bych se chtěla zeptat, když to představení srovnáte s tím, co jste už v rámci festivalu viděli, tak jak vysoko, nízko, no, ve středu, kde si to představení stojí? U mě je to zatím asi nejlepší inscenace z divadelného světa Brno. U mě to bude v prvních dvou nejlepších představeních. Spolu s Sexuální výchovou od Polského divadla. U mě to taky bude na vrcholu spolu s Smrtí Jana Pavla II. A aby jsme to nějak uzavřeli, vždycky se ptám recenzentů a tvůrců, kdybyste se měli autorů na něco zeptat, nějakou otázku, něco, co byste chtěli vyzvědět, co by vás zajímalo, nebo jim třeba něco vytknout, pochválit. Mě by asi určitě zajímalo, jak je napadlo vytvořit tady všechny tyhle kulisy a rekvizity, jaký byl jejich proces vlastně vybírání toho, co použijou a představách toho, jak obrovské, jako třeba na konci ta loutka té velryby to má být. Mě by asi zajímalo, jaký dlouhý byl zkušební proces. A mě by zajímalo, jak se seznámili s tím hudebníkem a kde ho vlastně splašili, protože to byl takový výrazný solitér té hry a zároveň neoddělitelný a velmi silný působivý prvek.